Takže čus lidi, já jsem Vektor a se mnou je tu Artix 84. Já vás vítám u našeho prvního videa společného, teda u našeho druhého společného videa, jenomže tam to bylo z Minecraftu a tohle je z Eurotrack Simulatoru. Je to teda z Vektorova saveu a prostě... Kámo, ty mám úplně to F-ko, ty z Francie, to na té stanice. No to je jedno. Tak jdeme, já tady mám rozjetou zakázku a z Frankfurtu nad Mohanem a jedeme do Manchesteru, ale já jsem to nestihl dojet, ale my nemáme čas na to natáčení, takže musíme dojet tohle a natočit už tohle. Musíme to dojet a zároveň to natočit, protože novou zakázku jsme natočit nestihli. I když mi ji nestihneme... No. No. Stihli bychom to, protože... se jezdí vlevo, na to vždycky zapomenu. Hrozný. Já nevím, kdo to vymyslel, no. Nestihli bychom to, protože za chvilku musíme odcházet, takže... Já musím odejít, ty ne. Jo, já taky, jedu pryč. Kam? Jo, on už je pátek! Pracovat! On už je pátek, no jo. Můžu si vypnout ten blinker, kámo. Jo, to vyplo. Samý zatáčí. Já jsem... Ne, já dostanu diotální na... Mám v podstatě za měsíc, no, to je červnu 23. Takže teďka zrovna rendrujeme video na Minecraft, takže se můžete, teda rendrujeme, udáváme na to. Rendrovaný už je, takže se můžete těšit. To video. Mělo by tam být asi za 2 hodiny. Myslím, že tam bylo 120 minut, že jo? No, asi jo, no, 110, no. To bude za 2 hodiny, kámo. Příští zakázku. Tady budu muset, no, tady budu muset nechat zabitýho kompa, je. Asi stejně vrátím. Kámo, já jsem to... Víš, jak jsem přejížděl z toho, jak jsem přeplouval lodí ten... Víš co? No, co myslím? No ale... Ne, jak jsem přejížděl toto, já jsem málem usínal už pomalu. Takže jsem se strašně bál. Prostě, že už a to třeba no a naštěstí já jsem si nebyl jistý, jestli každý den video. A jo, určitě, tak víš co, když budeme mít třeba to vždycky, když budeš mít pátek čas, tak si můžeš natočit třeba 3 videa předtím než asi. Ale tak jako 3 videa, tak jako no, tak když to video má jedno. Podej mi to pivo, poslal to pro mě to... Nebojte se, nic to není, je to jenom nějaká citronová šťáva. Nic to není. Žádný alkohol tam není. Ne. Já si srandu, nic tady nemám. 60. Mám tady nějaký výčuk. 64. Je? To boska. Já jsem tady udělal jednu blbost, jsem tady nějak blbě názor. A ono se to dá měnit, takhle se vůbec nedá jezdit. Ne, tak to nevidí. A jako, ono takhle. Máme jen 50. Co? To jsem mi brnil. Vibruje úplně. Vibruje, jo, to byl dobrý lak, to je perfektní. To nevidí, jo. Já si ale teďka myslím, že tohle nebylo prepsem, ale tou hrou, protože tohle se mi stává občas. To se mi stává skoro pořád. Mně se laguje Minecraft víc, a když natáčím, tak mám prostě když ty máš tebe. No jo, ten se sekne každou sekundu. Ne, už se neseká, tam máme. Už se neseká, jenom sekundu. 5 sekund. No, já jsem tady vykybený, jak byl. No. Se tam stát. Já schválně. Ještě tam kámo ty dlouhý vlasy jako prase.
kámo, tak si třeba k Vánocu, no k narozeninám, že to už třeba chtěla web, ne, jsme mohli natáčet, to jsme mám webku. No tak budeme natáčet i s webkou a pak to video přidáme, protože ne. Ty nemáš webku. No mám, ale tyhle je mám, ono už je rozpočávat. Kámo, tak si koupu na svý konci. No to, no a jako na to vezmu. Ne, já mám asi přes 1000, ale to nechci kupovat. Uj. No, tohle video nebude moc dlouhý, i když, kolik je? Kolik si koupu? Já si koupu 14:22. Jo, no. Já musím ve 3. Počkej, jak dlouho natáčíme? Zkusíme dojet, no tuhle zakázku dojedeme určitě, už jsme. Počkej, tak jak dlouho natáčíme? Ale natáčíme, co já nevím. Tak takových 7-10 minut. 7 minut, takže 10 minut, no. 7 minut máme tímto video. No tak necháme to, tak uděláme aspoň tak 20 minutový video a pak 10 co? 25. No, kavíš to počasí. Dobrý. Jej, ale celkem důležitý, ale tu webku bychom tam už přát měli. No jenom, že ty tu webku, chápete, Nemám. tu webku nemám. Je problém, já A jo. mám jenom, že nevím, jak se to natáčí, kam mi to nešlo vůbec. Když jsem si stáhnul ten budeme natáčet. Nešlo mi to. No jo, co si teď koupit kameru, protože to dělám. Víš to, kámo, jenom, že ono stačí, když si dáš na libu a natáčí. My tady doma budeme určitě mít nějakou kameru, nebo vy, nebo táta určitě prostě. Já taky nemohu. To Takhle otočíš a vidíš tam, že kam jsme to dali, to není vůbec podstatné, ale jsem to tady. Když to přihodím, jak jsem, dáme tady nemohu. Ty jsi kokos, ty vole! To se není pravda! Ono se to tak úplně libově to tamto a to tak to dělá, ty kokose! Už k tomu reči, já to dojedu. Já jsem, jak čumím dávno na poličku, mezi tím narazím do svodila takovým brutálním způsobem. Ty kámo, tamhle se hýbe to oblečení, kámo, tak to vypadá, když se mi dojde jako celý auto úplně, to je, nebude mě předjíždět nějaký okus, a já mám zase například. Dotup na něj. Jsem koukal, že je takový mod, že to troubí úplně stejně jako to. Že to troubí úplně stejně jako to. Já jsem kretén. Taký pochopný. Tyba, úplně celá cesta, tyba, to je strašně dlouhá, jsem úplně na pohodu krásně, ne? A pak úplně, že jo, posledních pár... Tak to pobílá, vem to tam tudy. Dostanu pokutu. Pokuta? A že těch jsem už dostal. A jedu, kámo, jsou takový kraviny. Kámo, víš se nejlepší, když upravuješ video a máš 2 obrazovky. Tak. Nejlepší, když upravuješ video a máš 2 obrazovky. Nebo na ní kontroluješ to video. Tamhle nějaká blbost, tam tady určitě bude nějaký prodejce, tak? Jeď už! Kámo, stran to! Já nemůžu, já ho nemůžu obět. No teď už půjdu, šlap, já to dělej! Nepoužiju mi to já jsem jednou stál, prostě jsem zabrzdil. Ne? Ne, byla. Kecá. Byla, řekl jsem si, tam byla A mrzko stylový bytí. Já jsem takový dělej za toho tady. Jo no. Zaparkuj. Ne, to ne, enter. Ne, já už jsem několikrát takhle zaparkoval, kámo. No vážně, já se nedělám silničky. Jaká to bylo úplně hrozný. To je úplně Kam asi dám ten pohled, to nechci. Dej si boj. A? Ne, to jsem udělal blbě. Tak.
No jasně, jo. Jak jinak. Kámo, dá se jet i s poškozením 60. Jo, dobře, já jsem. Je tam enter normálně. Co ne? To já to chci vyrovnat. Teď tu mám úplně krásně. Ne, tak já se dívám to docela. Tak teď A už mrsk. se to Tak by... Jsem na ten druhý původ. Šat. Co se tam křuplo, ne? Pozor! Dobrý, Vidíš to tam. Já vůbec nemůžu parkovat! A jo, hej, už uděláme takhle. Si dáme jedničku a pomoci se celkem. A než se narovnám. No. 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 Ještě. No. Ještě. No teď trochu. Ne, ještě. Normálně enter. Hej! Kdo jsem stříkal? Uspokojivé, cože? A jo, vidíš, kolik jsme dostali? Jo, 616. Hej, to bude možná nová zlomy. No cože? Aha, skoro. Tak si vybereme novou zakázku, ne? Jo. Já jedu pro novou zakázku. Počkej, já. Hej, počkej, ty už bys mohl dát Maja. No já už ho mám nabízen. Ale počkej. No, tady. Já chci vědět, co to je. No to taky vlastně. No benzín hlavně. Ty kokos, co tam dělá? No nebylo to srášlo. Tady vypědem. Co to je? Ty tamhle to jede, jsem. Tady jsou autobusy. To objedeme. A tamhle bude prodejce. Tady. Jsme teďka byli v Mercedesu. Taková. Jo. Tuto zakázku teď jedu já. Jo? Mrsk. Krásný. Omogo. Jak to bylo? Už je. To auto přede mnou dostalo. Co děláš? Vypni ten blinker. Kouk, jak to vyberu, jak to? Teď to přejel, bože. Tam já to objedu, já jsem to. Hej, teď už bychom si možná mohli popravit. Jo, to bychom mohli, no. Tak tamhle opravdu. Otoč. Kam to úplně? Otoč se tady na Rebel. Tam jedeš. Ty kokos. Tam se nemůže vrátit. Já to objedu. To nejde oběd. Koukej na to. Wow. Já jsem ty vole. Na záchod. Já jsem úplný profík, já jsem úplně matnej, ty vole. To máš to hraje víc než... Dobrý. Ty vole, bych se měl naučit hrát. Jindy. Ano, skres. To blbá cenu, nemám rád cenu. Teď už nemám rád cenu. Lemon. Jo, tady. Já Scaniu, hej, našel jsem Scaniu. Já? Našel jsem Scan. Hej, za co jsme utratili tolik práv. Jsme měli přes... Jo, já jsem byl v mínusu. Kámo, kdyby jsme dělali lejstím, tak bych ho udělal asi z toho. Dám. Ne, než to opravíme, to nás bude stát strašně, kámo. Jo, 480, jo, to 400. No, to. Kámo, teď budeme nějakou dobrou zakázku, ne? Dej si tohle, no. Ne, tohle ne. Nech to.
A jo, vejde. No ne, nemyslím jak ty nebo. No první. Kámo, to bude stát ještě. Počkej, dej odpůjdu lepší. Já mám lakovník. Jo, kámo. Třeba to. Ne, to ne. To taky ne. Tohle možná. To jsem měl. Tohle ne, to Jak mám. jsme to dali do toho. Já stojí strašně moc prachu před tohle. Jo, kámo, jsem. Oh, nice. Ne, kašlu. Ne. Ty jsi kocho. Dobrý. No dobrý konec. Ano. Teď jdu já, co se tam už Já se kouknu, co tady je za zakázku. Dobrý. nabídka nákladů. Teďka mám měl bys pohnout těm, protože už máme... Kolik je nejdražší? O, na světě. Dej tam tohle, vole. No já vím. Manchester. Jo, 5 anniversary na Berto. Já v Bremenu nebyl. Tak to veme. Dej na sebe tu. Já mi to nestihnem, kamo, hej, to za 4 hodin Teď nestihnem. pojedeme půl zakázku. To nestíhneš, to je úplně zbytečný. To je zbytečný. Tohle budu ukončovat, protože to stejně nestihnem. Tam s tím na akorát tak dojet. A vyspat se, to jo, to jsme. Hej, tak počkej, tak to jenom vem tu zakázku a pojedeme, nevím, 20 krát. Ne, to je na nic. A v noci ještě nevím. Tak si vyzkoušej. Ej, jedno, musím tohle, já musím natankovat. Ale... Říkám, ona nám musím vypíšte si. Zakázka. Hej, ona nám vypíšela ta zakázka, co? Asi jo. Jen to taky Ty vole, no, kámo, tak to jsem zvědavý, ale no to nepoznáš tady. poznám. No jo, nepoznám. Počkej. Jo, hej, teď je tu lepší, kámo. A jo. Do Oj, Frankfurtu. A tam už jsem byl. Zase, Tak dej tohle. tam tu Tak dej tohle. To je o něco méně. Taky do Frankfurtu. Tak dej tohle. Do Hamburgu, tam si nebyl. Tak do Hamburgu za 5 000. Aspoň jsem tam nebyl. No. Ale zase je to delší, víš co? Není, to je 705 Je. a tamhle to je víc, tohle to, když si dáš tohle. Tak je to víc. To je pravda, no. No, tak vidíš, tak na to klikni dvakrát, na tohle klikni. No, dobrý. Tak Co ty? Já tam jedu. Ne, Tak zapni ty světlo. Tak to nespoň. jo, těch už jsem dostal několik. Já. No dobrý, nech to. To se tomu ne. YouTube money. Taky máš YouTube money, tam co bych chtěl je to. Taky, kámo, my budeme vydělávat strašně moc YouTube money. Jasně. YouTube money. Ty kráso, Oj, tak dobrý. tohle bylo. Dobrý, kámo, to neumějí ani na BMX, kámo. Tady mají jenom jednu zakázku. Zkusej tomu, já tam jedu. Já jedu. Hej, tady se dá i vyspat. Víš tomu tenhle blbost čeká na zakázku. Ten čeká se. Dobrý. Zkusej tomu, já jedu. Počkej, Zkusej tomu, já jedu. já to na to. Ty má to úplně pěkný. Já chci jet tam. Krás. Vektore, co tomu? Krása. To jsem nechtěl. Hej, Erkem dáš tohle, hej čů. No já vím, já jsem to viděl, to je rádio. Co je? Tečko. No teď už to máš, tak, teď jedu já. Ne, kámo, to už je zbytečný, kámo. Jo, dobře. Já... To se v 50 už musím být. Tak, to byl konec. Děkujem za shlédnutí tohoto videa. Teda jestli jste něco nepřeskočil, to je jedno. Tak. Když dáte like, je to dobrý, když dáte palec dolů. Tak víme, že se na to někdo díval, ale to... Tak to je jedno. A i tak prostě dávajte dislike, komentáře. Úplně všechno pište, co můžeme dotáhnout, co pište. Co můžeme natáčet zvlášť, jestli máme natáčet zvlášť, takhle nebo jestli vás to baví víc. Takhle, když točíme dohromady, no a tak asi. Tak my se s váma loučíme pro tohle video a mějte se a čus.